Ale tym převrot je to ještě druhé čežešiny. Když jenož na to myslu, novembru je to, že to najskôr je to bylo, za to NDR Panova. A možno jsme konc novembra jsem jel do Berlína, do západního Berlína na Wiki. A tam na těch Wikách měl poskyt od západních firmů, že jsme mohli za NDRské peníze skázat mašiny. A já jsem se ten elektronický wow skázal s jedním centrálním ličakom a jsem to s NDRským penězami zaplatit mohl. Tak, že jsme mu jara zajet jen dobré stav měli předávania. To znamená, že z elektroniku běžalo a tam je vězo, to je za nás, kotrež docela žádné zdačo o tom měl komputer, što to říká a tak dále, my jsme to znali, že tam ten Rusensko, co velké keže tvára, že oni jen ličak mohli stajť a jo to poprám se jedním malým čipom běžalo. To by za nás jen jara velké užadano a ty za všetky přistajných. Naše předávaky jsou tady poprám tu nový systém převzač. A když jsem já to wow měl a my jsme to počnili, já se doplňujem, jo mě jen opuštěla, ale já to nemůžu. So, ale to by ty trybne, v tom okamžiku je to nový čas tu byl, a jen tam poprám ze s tím časom jít a ladač ty, co jen šet s tím kročil, šet mi tam jo, to bylo, to šet také užadano bylo. Nic zade nikak hinkač a pan ladač tu jen z těch prvních bočího šet se bylo, što ještě pan ty jen dobyt kšineslo. A to je so najmenša ty uskutkovalo.